ti to vidět špatně. Lidi, Třeba možná až vyjedeme z toho. lidi, nebojte se, to není bouřka. Akorát jen takový něco měsíční, nevím, co to je. Měsíc tam něco. Měsíc to je a to jsou mráky. Jo, to by ten měsíc. Vidíte, tam je ten měsíc, jak Už jsem... už natáčíme ten Zašel. měsíc. Už tam zas není. Kde zas měsíc? Už je za mrakem. Už je za mrakem. Akorát vidíte, jak to tam ještě svítí. A teď pojedeme pro auto do Albertu. Tam jsou další policajti. Všude jsou policajti. Co kdyby někdo tady byl? Kdo? Kam tady houkají nějaký. No. A oni jsou tajní policajti. Oni si to vždycky můžou zbarvit. Tak vidí, jak končí video, já to dávám vždycky krátko. Ahoj.